svému pánu, svému králi. Vděčný jsem, když přijdeš k nám, za tvou přízeň, za tvou blízkost. Jsem rád, že smím být dítětem tvým. Není nic, co chtěl bych víc, než být tvé v náručí. Ve tvé v náručí. Báru, já ti nevím, na co jsem vlastně pořád čekal. Myslel jsem, že skutky vedoucí ke svatosti jsou tak jenom nějak pro VIP. Ale kdepak, můžeme a měli bychom je dělat právě my, animátoři. Stejně jako jedna z našich soutěžících, Pína Suriánová, její život si nyní představíme. Pino? Mhm. Tak, co kluci? Niente. Niente, niente. Víš, my si s tatínkem myslíme, že už je čas. Čas na co? No, že už by se třeba mohla vdávat. Já? Vdávat? No, já, když jsem byla v tvém věku. No. Ale já, až budu v tvém věku, když ty budeš v mém věku, tak já půjdu třeba do kláštera. No. Do kláštera? Do jakého kláštera? No, do kláštera, jako klášter, sestry, kostel, tam. Pino, to chce klid. To chce klid. Pino, podívej se do svého srdce. Jsi taková společenská, víš? Já si opravdu myslím, že bys kolem sebe měla mít rodinu. Mami, ale teď já přece mám rodinu. Like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes. It feels like a perfect night for breakfast at midnight to fall in love with strangers. Yeah. Papa americano. Kde jsou všichni? Oni nás tu nechali. Ale to ani nevadí. Jako mohli něco říct teda. Pino, nechceš si sednout? Tak jo. Pino, to je ale krásně, viď? Taky se říká. Podívej, ten měsíc asi je úplně... Ty jsi hvězdář?
ty jsi taková hvězda. Víno, mohl bych ti zaspívat písničku? Písničku? Písničku, já jsem pro tebe takovou složil. Pro mě? Jenom pro tebe. Tak jo. Jsi moje pína, moje pína, kterou já mám nade vše rád. Jsi jak kouzelná víla, co mi dává chuť se smát. To je hezký. Takovou písničku mi ještě někdo nesložil. Píňo, co kdyby jsme se spolu vyfotili? Selfiečko! Dáme selfiečko. Pojď, kaž. Nezapomeň hashtag. Jo, už to tam píšu. Křížek CSR 2014. Nikdo není ostrý. Nikdo není ostrý. Super, si to tam pověším. První dobrá. Like. Jo! Hezky. Super. Píňo, co kdyby jsme tam k tomu dali, že jsme jako ve vztahu? Jako na Facebook? No, jako ty a já ve vztahu? No. Proč? No, víš, totiž Píno, já bych se chtěl strašně na něco zeptat. No. Je mi s tebou tak krásně, pokaždé tak záříš. Píno. Nechtěla by si se mnou chodit. Já s tebou chodit. Ne. Ale Giovanni, neber to nějak jako špatně, jo? Ale já mám... Prostě jsi fakt... Píno, co dělám špatně? Jsi fakt hodný kluk, ale já mám trochu pocit, že mě pán Bůh volá k něčemu jinému a... Pán Bůh volá. Víš... Už na mě čeká máma, takže asi budu muset jít a... Byl to hezký, měj se, tak ahoj. Tak jak to teda uděláme? Čau, tak co, jak to vypadá? No nic moc, pořád scháníme někoho, kdo to bude moderovat. Já myslím, že... Tady Teres by to zvládla. To ne. To je skvělý nápad, Terko, pojď do toho, já proč to ne? Já neumím mluvit před lidma. To... Ale prosím tě, já ti náhodou věřím. Myslím si, že když na něčem zapracujeme, já ti s tím pomůžu, tak budeš daleko lepší než já. Co ty nám to říkáš? Jo. Super. Zvládneme to spolu. No, tak jo. Paráda, tak to se těším. No a co vy dva, co ty? Já bych rád obsluhoval v kavárně. No, takže nezapomeň, kofola za pět a ty? Dobrý, já tak jo, to zvládnem. Já bych chtěl sázet palmy. No, tak to se dej k zahradníku. Za hodinu se tu sejdeme, jo? A, no, a co ty tady děláš? Já? No. Já tady jen hledám jídlo. Víno? Mm-hmm. Tak co, Giovanni, včera jsem vás viděla. No, to byla taková nepříjemná situace. Ale už se to vyřešilo. Rozhodla jsem se. Nepůjdu do kláštera. Díky bohu. Ale zůstanu svobodná. Budu mít animátory, budu ve společenství, budu pomáhat v církvi. To je přece paráda. No... Dobře, jenom nevím, jak to řekneme tatínkovi. No, to bude těžký, ale nějak to sfoukneme. Tak pojď.